Přátelé, tak dobrý den. Dobrý den. Tak já bych vás chtěl moc pozdravit a přivítat na mojí dnešní besedě, se kterou jsem k vám dneska přijel do deštného v Orlických horách. Máme dneska krásné datum, 11.11., že jo? Tak dovolte, abych se vám na úvod představil. Moje jméno je Jan Opatřil. Jsem spisovatel a ilustrátor a já tady mám 1. až 5. třídu, že ano? Takže spisovatel, všichni víme, kdo to je. Ten píše knížky. A ilustrátor, věděli bychom, kdo a co dělá ilustrátor? Kreslí obrázky do knížek. Přesně tak, kreslí obrázky do knížek. Takže já jsem k vám dneska přijel proto, abych vám představil svoje knížky, které jsem napsal a namaloval, něco vám o nich řekl, něco vám z nich přečetl a na konci teda bude diskuze. Začal bych takovým moudrem. Každý spisovatel by měl psát o tom, co zná a co má rád. Je to takové nepsané pravidlo. V mém případě to byly vždycky ryby, protože ryby jsou moje nejoblíbenější zvířata, mám je velice rád. Zeptám se tady, kdo má ještě rád ryby jako já, ruku nahoru. Výborně, ruce dolů. Ryby mám rád protože jsou to tvorové, kteří jsou potichu. A kdo tady má rád ticho, ruku nahoru. Výborně. Taky mám rád ryby proto, že jsou to tvorové, kteří žijí ve skrytu pod vodou a my pod tu vodu prostě nevidíme. Kdo to má tak jako já, že se rád prochází třeba okolo rybníků nebo nějaké řeky a klade si otázku, co se odehrává dole. Výborně, tak to se mě těší, ruku dolů. Existoval takový spisovatel, co se jmenoval Ota Pavel, taky psal o rybách a on řekl takovou moudrost. Řekl, že do oblohy vidíme, do lesa prohlédneme, pod vodu nevidíme. Pod vodu dovedeme nahlédnout jenom rybářským prutem. A já bych si toho Otu Pavla ještě dovolil doplnit, že tam dovedeme nahlédnout fantazií. Myslíte, že fantazie pro spisovatele je důležitá věc? Jo. Přesně tak. Ty máš něco k tomu? Ale pod vodu vidíme, když máme potápěčské brýle. To jo, tak když odmyslíte potápěčské brýle, když zrovna se nejdete plavat a nejdete se tam potápět, tak tam můžete, tak tam teda nevidíte. Samozřejmě, že se můžete potopit, jo, a tak. Ano? A my máme na pozemku rybník a tam je vyjedná hladinu, když je čistý. No to je krása. To ti docela závidím. Tak prosím vás, já jsem začal psát knížky o Kapříku Metlíkovi. To je moje první knížka Kapřík Metlík Nový domov. Myslel jsem si, že budu do konce života psát o Kapříkovi Metlíkovi, protože já se považuji za konzervativního spisovatele. To by neznamenalo, že má rád ten spisovatel konzervy, jo? Ale že nemá rád změny. A proto jsem si myslel, že budu psát 1., 2., 3. až kolikátý díl. Nakonec ale nastal rok 2021 a já jsem napsal knížku o jiném druhu ryby než o kaprovi a tou je štika. Protože se to ukázalo Majdalenka. Protože se to ukázalo jako dobrý nápad, tak jsem v tom pokračoval a začal jsem psát knížky o pstrouškovi anebo třeba o línovi, Vendelínovi. No a potom nastal rok 2024 a to jsem napsal asi svůj největší zatím úlet, co se týče rybích knížek. Napsal jsem knížku o tady tom zvířátku, poznáte ho? Přesně tak. Takže vznikla knížka Rak čili rak a to je novinka letošní, takže o ní bych vám dneska rád povídal. Za chvilku vám z ní budu číst. Ještě předtím vám ale řeknu, jak jsem se k rybám dostal, ano? Už tu jedna štika sedí přímo, ta, která mluví. Ty seš Majdalenka? To je krásný, tak to je hezký. Seš jí trošku možná podobná, ukaž to? Tak, prosím vás. Vy jste v dětském věku, takže máte ideální věk pro to, abyste získali nějaké koníčky, protože v dětském věku většinou vznikají. Takže prosím vás, mějte oči otevřené, koukejte se nahoru, dolů, doleva, doprava. Zažívejte nejrůznější zajímavé situace, potkávejte nejrůznější zajímavé lidi, protože se může stát, že vás něco zaujme natolik, že se to stane vaším koníčkem celoživotním. Mně se to stalo v dětství, když jsem s dědou šel na ryby. Děda byl rybář a kdo už tady byl na rybách, ruku nahoru? Výborně, ruce dolů. Nahodíte pruty a čekáte. Děda udělal tenkrát nečekanou věc, udělal to, že mi dal do ruky rybářský prut a nechal mě vytáhnout rybu. Takže já jsem ten prut takhle od něj vzal. Pak se stala další nečekaná věc. Ta ryba zatáhla, takže ten prut se ohnul, mně se narovnaly ruce, roztlouklo se mě srdce a říkal jsem si,
já tam mám nějakou rybu. A v tom nejradši bych ten prut zahodil a utekl do lesa. Ale věděl jsem, že to nemůžu udělat, protože by děda mě asi moc nepochválil, že jo. A ryba by ten prut odnesla někam do rybníka. Takže jsem statečně držel prut, namotával jsem ten vlasec, klepali se mě u toho takhle nohy. A nakonec jsme vytáhli první rybu, byl to takhle velký kapr. Asi nakonec to byla taková prdělka malinká, ale byla to nejkrásnější ryba na světě, protože byla moje první. Tak od té doby, já vám tady ukážu ještě, oni ty obrázky jsou na přeskáčku, jsem zjistil, ale rozhodně tady ten pán, to je ten můj děda, tady to jsem já, tady to je kapr. A pak je tady na fotce ještě jeden klučina v té bílé kšiltovce, vidíte ho všichni? Tak to, vážení a milí přátelé, je moje sestra Vendulka. To jste nečekali, že jo? Tak, od té doby jsem se do ryb zamiloval, začal jsem je studovat, začal jsem je lovit a pak jsem o nich začal psát i ty knížky. Tak kdo pak mi spočítá, kolik těch knížek už vzniklo? 10, přesně tak. Tak vznikla ta série nahoře o kapříkovi metlíkovi. Tyhle ty knížky jsou trošku tlustší, já tady vezmu třeba 5. díl. Uvnitř ty obrázky jsou, ale nejsou úplně na každé stránce a je tam víc písmenek. Takže nemusí tam, ano, nemusí být obrázky na každé stránce. A takže kdyby někdo z vás rád četl a chtěl se ponořit hlouběji do příběhu kapříka metlíka, tak doporučuji ty knížky nahoře. A pak jsem napsal ty knížky dole v posledních letech, které jsou tenčí a chtěl jsem, aby je měli čtenáři rychleji přečtené. Takže uvnitř to vypadá tak, že ty obrázky jsou na celou 2 stránku a ty písmenka jsou v těch obrázcích jako vložená. Takže jsem chtěl, aby ty čtenáři měli pocit, že jsou s těmi rybami pod hladinou. Jo. Takže pokud budete chtít mít přečtené knížky rychle a zajímaly by vás ryby, tak doporučuji ty knížky, co jsou dole. Dneska každopádně vám budu povídat o rakovi, čili rakovi, ale ještě než se k němu dostaneme, tak vám řeknu pár zajímavostí o knížkách obecně. Když knížka vznikne a narodí se, tak je to slavnostní věc a mělo by se to oslavit. Uspořádává se totiž takzvaný křest a křest vypadá knížky takhle. Přijde tam kmotr té knihy a má za úkol tu knížku polít. Polévá se knížka šampaňským vínem, polije se jen tak jako lehce, symbolicky, než je to vykoupem v tom šampaňským. A vypadá to zhruba nějak takhle. To je můj první křest, který proběhl v roce 2013. Další zajímavostí na knížkách jsou audioknihy. Řekněte si audiokniha. Audiokniha znamená, že to je knížka, kterou můžete číst ne očima, ale ušima. To neznamená, že otevřete ale knížku a začnete po ní přejíždět uchem. Znamená, že můžete poslouchat tu knížku. Někdo to namluví na mikrofon, takhle to vypadá, když se namlouvá audiokniha. Ano? To je CDčko. CDčko, přesně tak. Dneska už ty CDčka moc nejsou, třeba z počítače, jo, nebo prostě z mobilu, jo, to můžete poslouchat. Magdalenka. My jsme dostali CDčko, ale na počítači to nefunguje a tak to chtěli zkoušet na tátovi, protože to má taky. Přesně tak, jo, někde to funguje, někde ne. Ale většinou třeba už se dneska poslouchá třeba z mobilu bez CDčka, jo. Každopádně, když se natáčí, vypadá to takhle. Prosím vás, můžou se do audioknihy vkládat i nejrůznější zvuky. Třeba když tam šplouchne voda, tak je tam zvuk šplouchnutí vody a může se tam vkládat i hudba. Jo. Takže první díl Kapříka metlíka vznikl jako audiokniha. Mimochodem, věděli byste, jaká je nejlepší audiokniha na světě? Nejlepší audiokniha na světě, přátelé, není Kapřík metlík. To je až druhá nejlepší na světě. První na světě, tak se jí říká takzvaná živá audiokniha. Má tu vlastnost, že si dovede sednout k vám večer na kraj postele a číst knížku přímo a jenom vám. Říká se jí většinou maminka, tatínek, babička nebo dědeček. Měli jste už někdy štěstí na nejlepší audioknihu na světě? Komu už rodiče četli před spaním, ruku nahoru? No, krása. Tak prosím vás, kdybyste dneska měli chuť a čas večer
Zkuste, až budete spát, poprosit nejlepší audioknihu na světě, kterou máte doma, aby vám zase něco přečetla. Ještě pořád na to máte krásný věk. Já bych taky velice rád, aby někdo četl před spaním, ale já už jsem trošku vyšší. A už to je komplikovanější. Tak já bych vám s dovolením pustil začátek audioknihy, ať víte, jak se to Jakubovi teda povedlo, Jakubovi Wagnerovi, to jste možná poznali, že jo? Tak doufám, že to půjde tak. Ahoj děti, moje jméno je Jakub Wagner a stejně jako vy mám rád přírodu a hlavně rybaření. Dneska mám tu čest vám přečíst pohádku, která se jmenuje Kapřík Metlík. Napsal ji můj dobrý kamarád Jan Opatřil a už teď vám můžu prozradit, že to není jediná knížka, kterou napsal. Začneme ale prvním dílem, který se jmenuje Nový domov. Náš příběh o kapříku Metlíkovi začal v jednom malém rybníčku. Rybníček z dálky připomínal kalužinu. Byl zasazen v krásném prostředí Vysočiny. V krajině hustých jehličnatých lesů, protkané sítí potoků a řek. Pod hladinou rybníčka žili kapříci. Na jaře před 2 roky je sem rybáři vysadili a právě dnes, tuto sobotu, je mají v úmyslu vylovit a převést do obrovské přehrady. Jeden z kapříků se jmenoval Metlík. Stejně jako ostatní věděl, na jakém místě hledat červíky a žížalky a kde leží to nejměkčí bahínko. Měl v rybníčku spoustu kapřích kamarádů, avšak jeho nejlepší kamarád kapr nebyl. Byla jí malá rybka s černými příčnými pruhy a ostnatou hřbetní ploutví. Metlík jí říkal Okounek. S Okounkem probírali starosti života pod hladinou, hráli si na honěnou a strašili drobné stříbrné rybky bělice. Už na začátku víkendu se však z rybníčku začala ztrácet voda. Za pár hodin už rybníček nepřipomínal kalužinu. Už kalužinou byl. Kalnou hnědou vodu občas pročísl kapří hřbet. Medlík se vyptával ostatních, proč klesla hladina. Na svoji otázku ale všude slyšel jen zmatené odpovědi. Noc se změnila v ráno a k rybníčku dokodrcalo těžké nákladní auto. Do řídkého bahna vkročili rybáři ve vysokých holínkách a gumových pláštích. Hodili na kapříky síť a začali je v ní přitahovat ke břehu. Metlík se ze sítě snažil uniknout, avšak marně. Tak, to byl začátek audioknihy, doufám, že se vám líbil. Byly tam i nějaké záběry z těch křtů, co jsme měli s Jakubem. Majdalenka. No, vidíš, tak to znáš. No tak, na výlovu... Štíka? Sumec? Malý sumec. Malý sumec. Aha. Užovka taky. No, třeba si vzpomeneš, co tam bylo, jo? Tak prosím vás, kdybyste si chtěli doposlechnout audioknihu, tak si můžete na internetu sehnat, je tam spousta cest, jak se k ní můžete dostat, ale budeme pokračovat dál. Tak, tady na tu fotku, kdo pak byste řekli, že teda na ní je? Ano, a? Ano, a moje sestra, přesně tak. Moje sestra Vendulka vyrostla do krásy a já jsem se nezměnil od té doby skoro vůbec. Nebo jo? Třeba tady mám ještě brýle, tady už brýle nemám, že jo? A jinak jsem stejný. Co mě chybí? Vlasy. Vlasy? Tam je mám, že jo? A čepice. A tady pod čepicí myslíte, že jsou vlasy? Ne. Kdo si myslí, že jsou pod čepicí vlasy teďka? Ruku nahoru. A kdo si myslí, že pod čepicí vlasy nejsou? Ruku na... Prosím vás, ruce dolů. Tak já to musím uvést na pravou míru, koukám, jo? Pod čepicí vlasy mám. Jsou to speciální vlasy, spisovatelské vlasy, takzvaná odrůda neviditelná. Je to, že pršatý. Chcete vidět neviditelné spisovatelské vlasy? Jo. Tak to odpočítejte. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď.
Tak prosím vás. Já když vidím vaše výrazy, já si tu čepicu zase nasadím, jo? Tak. Vlasy nemám, takže chtěl bych, abyste si z besedy odnesli jednu jedinou věc. Kdybyste si měli z besedy něco odnést, nevěřte spisovatelům. Protože spisovatelé si vymýšlejí, a nejenom občas v knížkách, ale občas i na besedách. Jo? Takže vlasy nemám. Každopádně ukazuju vám obrázek ne kvůli vlasům, ale kvůli mojí sestře, protože moje sestra kdysi dávno kreslila komiks o kapříkovi Metlíkovi a já když jsem začal psát knížku první díl, tak jsem věděl, že to bude o kapříkovi, ale nevěděl jsem, jak se bude jmenovat. Tak jsem si vzpomněl na komiks mojí sestry a dal jsem tomu kapříkovi stejné jméno jako ona v tomu komiksu. Kdyby to bylo na mě, tak Metlík mě v životě nenapadne, možná mě napadne kapřík, preclík nebo knedlík. Metlík. Takže Venda má do dneška takovou zásluhu na té první knížce. Tak, jdeme dál. Tak, obrázky jsou, přátelé, poházené, což je tady. Tak, takhle. Což občas bývá, no, nedá se nic dělat. Tak, prosím vás, tadyhle dostaneme se k rakovi. Tady to je obrázek, fotka ze křtu knihy Rak čili rak, který teda proběhl před dokonce 3 týdny, dá se říct, nebo před měsícem, na knižním veletrhu v Havlíčkově Brodě. Kmotr knihy, to poznáte, to už není Jakub Wagner, že jo? To je pan ředitel tiskáren Havlíčkův Brod, pan Petr Kletečka, který mi teda pokřtil knížku, z čehož mám radost. Knížka se polila ne šampaňským z flašky, ale ze skleničky. Samotného mě to znervóznilo, ale může to tak být taky. Takže knížka je oficiálně už mezi živými. Na tomhle obrázku už máte čepičku. No, tam už mám čepici. Čepice je totiž moje spisovatelské image, takže vždycky, když se mě na nějaké akci, co se týká knížek, tak si nasadím čepicu. A vím, že jsem spisovatel. Tak, přesuneme se k rakům. Prosím vás, raci jsou tvorové, kterých jsem se vždycky bál, protože oni mají 8 nohou, jako pavouci a klepeta ještě navíc, ano? My jsme měli v akváriu raci a ty neštípali, ale lechtali. No. A já už tam žádný nemáme. No, výborně, no, tak znáte z akvárka třeba, jo? Prosím vás, já když jsem vždycky šel třeba do vody se koupat, a o něco jsem zavadil nohou, třeba o nějakou větvičku nebo kamínek, tak jsem vždycky myslel v přírodě, že to je rak, který mě štípne prostě do prstu, anebo mě ten prst ušmykne. Jo. Ale pak jsem právě začal studovat tu fakultu rybářství a ochrany vod v Českých Budějovicích a tam jsme měli zajímavé předměty. Neměli jsme tam, no, vy tady máte matematiku, vy tady máte český jazyk, že jo. My jsme tam měli třeba anatomii ryb, nebo reprodukci ryb a proto jsme tam měli jeden předmět, který mě zaujal a ten se jmenoval ochrana korýšů a chov raků. No a tady v tom předmětu jsme se o racích učili, tak jsem se do nich tam trošinku zamiloval, zkamarádil jsem se s nimi, zjistil jsem, že to nejsou žádní nebezpeční tvorové, že to jsou spíš chudáci, kteří teda trpí na to znečištění vody a lidi jim občas hrabou bagrem v potoce, to taky nemají raci rádi. Takže možná tam na té fakultě vznikla moje láska k rakům, která o 10 let později teda vyklíčila v tu knížku. Jo, to je taková zajímavost. Na každou knížku vzadu tam je nějaké povídání krátké o knížce a potom je tam fotka. Na té fotce jsem vždycky já a moje přítelkyně mě říká, proč se pořád jakoby dávám tu svoji fotku na tu knížku, že je to takové sebestředné. Víte, to jsou lidi, co se rádi jako dívají na sebe do zrcadla a češou si vlasy, jo, pokud mají. A já jsem říkal přítelkyni, prosím tě, a kdo tam má na té zadní obálce být vyfocený než autor, který tu knížku napsal? Tak jsem jí to malinko oplatil. Na knížku Pstroužek vykoušek jsme se vyfotili spolu, aby se té sebestřednosti taky trošku užila. Jo. A přemýšlel jsem, jakou fotku dám na obálku čili raka. Na obálku čili raka jsem se fotil v zimě a já jsem se chtěl vyfotit s rakem, jenže žádný rak poblíž nebyl.
Takže jsem si vzpomněl, že nedaleko místa, kde bydlím, se nachází obec Račín. A u obce Račín se nachází rybník. Když tam přijdete na břeh a zamlaskáte, tak vyleze vždycky rak, ale obrovský, a může se s váma vyfotit. Takže přesně to se stalo. A fotka na obálce knížky vypadá takhle. Ježiš, to byl velký. Zase jsem trošku si zavymýšlel, že jo? Poznáte, že to není živý rak, ale že je to socha. Přesně tak. Takže kdybyste měli cestu k obci Račín, tak přijdete k rybníku, můžete zamlaskat, nemusíte, ale je tam takováhle socha. Ale zase takovejhle nevyleze. Nevyleze, já vím. Takže jsem pak dal tu fotku na obálku knížky, obráceně teda, a jsem tam s rakem. Já se pomalinku budu věnovat obrázkům. Obrázky, prosím vás, protože v té knížce je teda plno obrázků, tak takhle to vypadá, když jsem obrázky maloval. Tam jsem si na to sundal čepicu, jsou tam krásně vidět moje neviditelné spisovatelské vlasy. Potřebuji k tomu počítač, abych poslouchal audioknihy nebo hudbu. Potřebuji k tomu výhled z okna, který teda bohužel vede do zdi, ale aspoň něco. A maluju. Úplně ze začátku jsem obrázky maloval pastelkami. To znáte, že jo? Pastelky, to je třeba tady ten obrázek. Do druhého dílu Kapříka Metlíka jsem taky ještě maloval pastelkami. To je třeba tady ten obrázek. Do třetího dílu Kapříka Metlíka jsem maloval akrylovými barvami. To je třeba tady ten obrázek. Do čtvrtého dílu jsem maloval prašnými pastely. To je třeba tady ten obrázek. A pořád jsem ale hledal techniku. Jo, jinak tady vidíte krásně jednu z vedlejších postav čtvrtého dílu, Kojikapřenku Suzuki z Japonska. Jo? No ale pořád jsem hledal techniku, která by mi vyhovovala beze zbytků, a nevěděl jsem, čím zkusit ještě malovat. Tak jsem navštívil svého kamaráda malíře. Ten můj kamarád malíř maluje olejem. A já jsem tenkrát ještě nevěděl, jestli řepkovým, slunečnicovým anebo olivovým. Pak jsem zjistil, že olej jsou speciální olejové barvy, kterými se maluje na plátno na zeď. Jo. A říkal ten můj kamarád malíř, že ta technika není moc vhodná pro ilustraci do knížek. Ale poradil mi jednu techniku, které se říká akvarel, takže jsem začal malovat akvarelem. Ve slově akvarel slyšíte slovo aqua. Aqua znamená voda, takže všude, kde slyšíte aqua, tak to má něco společného s vodou. Třeba, kde slyšíte slovo aqua, v jakém slově? Aquapark. Akvário. Nebo Aquaman, že jo, třeba. No a akvarelové barvičky moje vypadají takhle. Jsou to takové vlastně vodovky, dalo by se říct. A zajímavostí na nich je to, že ty štětce musí podržet více vody, proto se ty štětiny vyrábějí ze speciálních materiálů. Buď se vyrábí štětiny, prosím... Je v pohodě. Já vždycky totiž jsem zaujatý zvoněním, jo? Protože v některých školách je zvonění typu písničky, tak vždycky se tam trošku roztančíme, než to dozní, tak tady jsme měli taky hudební vložku, to je fajn. Tak, prosím vás, štětce jsou vyráběné speciální materiály, jsou na to použité. Buď se vyrábí uměle synteticky, a nebo, a to je lepší varianta, se ty štětce na akvarel vyrábí ze srsti zvířat. Takže já jsem si těsně před malováním raka, čili raka, koupil štětce, na jejichž obale bylo napsáno, že byly vyrobené z modré sibiřské veverky. Já jsem si hledal modrou sibiřskou veverku na internetu, zas tak modrá není, ale každopádně se s nimi maluje teda hezky, i když chudák veverka. Tak, každý obrázek začíná náčrtkem. Náčrtek je ta dvojstránka a musím se vždycky rozhodnout, kde budou písmenka a kde bude obrázek, aby se to nekrylo. To znamená, že tady ty čáry jsou písmenka. Já vezmu třeba obrázek číslo 18. Je tady rak, je tady ta černá jeskyně, jsou tam písmenka dole. Když obrázek potom vznikl v knížce, tak to vypadá takhle. Je to ta 18? Jo? Super. Jsou tam kostřičky taky. To se dozvíte v knížce.
Tak, každý obrázek začíná teda náčrtkem, potom ten náčrtek, já vezmu třeba obrázek číslo 3, namaluju trošku dokonaleji, vytvořím si takovou dvoustránku a potom tu dvoustránku obrysy tužkou přemaluji na akvarelový papír. Popijím u toho taky kafe. Nejprve se akvarelem maluje pozadí, to znamená to, co je nejdál od toho ilustrátora. Potom to pozadí můžu malinko stmavejte, si se mně to zdá. Potom maluju ty detaily, nebo ty vnitře kraka, ty bližší věci. A úplně nakonec namaluju obrysy a třeba vepředu nějaké rostlinky, aby to bylo prostorové. Když je obrázek hotový, tak ho potom spolu s ostatními obrázky pošlu, spíš zavezu. Poštou českou bych si obrázky posílat netroufl. Zavezu do Pardubic, kde mám grafické studio a v grafickém studiu mají za úkol vytvořit takzvaná tisková data, přidat písmenka z čísla stránek a potom se tisková data pošlou do tiskárny, do Havlíčkova Brodu a tam se knížka vytiskne. Takže obrázek v knížce potom vypadá takhle. Je to on? Jo. Tak. A takhle vy malujete. Takhle já maluju. Já vám pustím krátké video z malování ilustrací, abyste viděli, jak to vypadá. To bylo v Havlíčkové Brodě na náměstí. Tak prosím vás, pomalinku se dostáváme ke čtení. Já vám přečtu začátek knížky Rak čili rak. Zeptám se vás, co tady při tom čtení musí být. Pardon. Co tady musí být při čtení? Ticho, přesně tak. Kdysi dávno, když jsem začal jezdit na besedy, tak jsem si pro to ticho vozil špendlík. Špendlík jsem vždycky pustil na zem a musel ho každý slyšet spadnout. To byste se divili, jak je krásně slyšet špendlík spadnout, když je absolutní ticho. To se ale bohužel neosvědčilo, já už dneska špendlík tady nemám, protože se mi jednou stalo, že jsem po besedě ho poklidil do peněženky. Peněženku jsem zastrčil do zadní kapsy kalhot a pak jsem sednul do auta. A ten špendlík se mi připomněl. Propíchl totiž nejenom peněženku a kalhoty, ale píchl mě i do zadku. Ale to není vtipku, to muselo být. Ano, teď je to vtipné, tenkrát moc ne. Dneska už se tomu dovedu zasmát. Tak prosím vás. Potom jsem začal před čtením počítat do 3, 1, 2, 3 a muselo být ticho na tu 3. To se ale taky neosvědčilo, protože se mi párkrát stalo, že jsem napočítal do 3. Ve skupince se rozhostilo krásné ticho. Já už jsem skoro chtěl začít číst. Ale pak se odkud si z toho ticha ozval jeden takový zvuk. Ten zvuk se vám budu snažit napodobit. Zněl asi takhle. Někdo si vtepnul. Asi ho znáte, že jo, ten zvuk. Takže jsme museli navodit úplně nové ticho, protože tam všichni rozesmáli. Museli jsme taky otevřít okno. Takže aby jsme, prosím vás, navodili ticho jinak, tak jsem si od té doby vytvořil rybí ticho, takzvané. To mě ještě nikdy nesklamalo. Rybí ticho vypadá takhle. Takže se vás můžu poprosit, tak zkuste nasadit všichni žábry, čím dýchají kapříci, ryby a i raci a zadýcháme si jako nějaký podvodní tvor.
výborně. Tak, já vám budu obrázky přetáčet na tabuli, abyste je viděli. Lukáš ruší akvárium. Nedá se nic dělat. Rodiče se rozhodli přestěhovat z Rakovníka do Prahy a v novém bytě prý na akvárium není místo. Stejně si ho pořádně nečistil, říkala Lukášovi dobromyslně jeho maminka a Lukáš musel uznat, že má pravdu. To však neznamená, že by své rybičky neměl rád. Naopak hejno neonek a oranžových mečovek každý den s oblibou pozoruje a sype jim krmení. V akváriu má Lukáš i jednu vzácnost. Červeného raka původem z Ameriky. Dal mu jméno Johnny. Lukášův kamarád Matěj souhlasí, že si od Lukáše před jeho stěhováním rybičky vezme, ale raka nechce. A takhle Lukáš usoudí, že nejlepší bude, když Johnny ho vypustí do přírody. Šlape do pedálů čarokrásnou krajinou Křivoklácka a míří k Rakovnickému potoku. Ví, že v něm bratři žili od nepaměti. Lidé podle nich konec konců pojmenovali nejenom potok, ale i královské město Rakovník. Lukáš dojede až ke středověkému hradu Křivoklátu, seskočí z kola, odšroubuje víko sklenice a vylije Johnnyho do potoka. Vydává se na zpáteční cestu, tiše si píská a vůbec netuší, jak strašnou chybu právě udělal. Nás raky zná každý. Každý ví, že máme krunýř a klepeta a že utíkáme pospátku. Málo kdo už ale ví, že svůj krunýř několikrát do roka svlékáme a téměř nikdo nás neviděl naživo. Žijeme totiž ve skrytu a ze svých doupat vylézáme většinou jenom v noci. Potok, ve kterém žijeme, se jmenuje Rakovnický. Naše dva druhy raků, raci říční a raci kamenáči, jsou tady doma již tisíce let. Božský klid občas naruší jen srnky, které se na břeh přijdou napít, anebo zdejší bobr Béda. Rakovnický potok je nyní bezpečný, ale ne vždy tomu tak bylo. Ve středověku jsme například my raci patřili k vyhledávaným pochoutkám a lidé nás kvůli jídlu lovili. Dokonce nás vařené servírovali na hodovní tabuli samotného pana krále. Brr. No, naštěstí jsou ty časy už dávno pryč a podle pstruha Bartoloměje, zdejšího učitele, jsme teď dokonce chráněni zákonem. Dovolte, drazí čtenáři, abych se vám nyní představil. Jmenuji se Čilirak a poprosím vás, abyste byli alespoň po dobu mého vyprávění mými přáteli. Protože já bohužel moc kamarádů nemám. Jsem smutný rak samotář, protože se neustále bojím. Bojím se nebezpečí, bojím se neznámých věcí, ale hlavně se bojím nemocí. Však o mě ostatní také říkají, že jsem hypochondr. Že nevíte, co to slovo znamená? Hypochondr je zkrátka ten, kdo se až nezdravě bojí všech možných nemocí, úzkostně sleduje svůj zdravotní stav a myslí si, že mu stále něco je. Jenže já, vážení a milí přátelé, žádný hypochondr nejsem. Mně totiž opravdu pořád něco je. Tak třeba bez ustání kašlu. Otékají mi víčka a smrkám. Dočetl jsem se v chytré lékařské knize Lexikon Astacus zdejšího račího doktora Jindry, že podle toho mám asi alergii na vodu. Kromě ní mě sužují i migrény, bolesti v žaludku, stuhlost svalů a revma. To znamená, že mi při chůzi vržou nohy a klepeta nejdou dovřít. Nejrůznější neduhy mě provázejí už od narození. Ještě v kočárku jsem omylem vdechl zrnko písku a málem se jím udusil. Když jsem povyrostl do velikosti malé krevety, chytil jsem neštovice. A když jsem byl velký jako malá langusta, protékaly mnou urputné průjmy. Mám neustálý strach, že se něčím novým nakazím, že chytnu nějakou novou nemoc a proto se s ostatními raky v tůni stýkám velice málo. Vlastně navštěvuji jen jedinou spřízněnou duši a tou je račenka Sněženka. Sněženka je zdejší umělkyně. S oblibou vystřihuje nejrůznější dečky, háčkuje mandaly a lapače snů. Připlouvám k ní každé ráno a dívám se, jak tvoří. Sněženka má jednu zvláštnost. 3 bílé skvrnky na každé straně krunýře. Připomínají květ Sněženky a díky nim dostala své jméno.
Často jsme si při našich setkáních lámali hlavy, odkud se asi vzalo mé jméno Čilirak. Ale na nic jsme nepřišli. Inu, třeba měl nějaký tvůj prapradědeček rád čili papričky, uvažovala Sněženka. Přesně rak, souhlasil jsem s ní a oba jsme se rozesmáli. Sněženka má kromě šikovných klepítek ještě jednu vlastnost, kterou jí velice závidím. Je dokonale zdravá. Za celý svůj život ani jednou nezastonala, nezakašlala a teploměr raka Jindry v jejím případě neukázal nikdy ani krapet zvýšenou teplotu. Nevím, čím to je. Jíme oba zdravě, pohybu mám dokonce více než Sněženka, ale já oproti ní chytám jednu nemoc za druhou. A také se mi stávají nehody, třeba jako ta ze včerejška. Včera jsem vyrazil na svou obvyklou ranní procházku. Ahoj Sněženko, pozdravil jsem svoji přítelkyni. Ahoj Čiliraků, zvolala Sněženka. Vystřihovala zrovna do listu stulíků malá rozkošná srdíčka. To máme dnes ale hezký den, že? Přesně rak, zabručel jsem. Co pak ten nevrlý tón? Ale mám zase rýmu, zahuhlal jsem a vysmrkal se do klepeta. Procházky nepomáhají, zjišťovala Sněženka. Pomáhaly by, kdybych se mohl procházet v noci, jenže tehdy je tůň plná raků a já, jak víš, všechno chytnu. Sněženka po mně hodila klubíčko bavlnky. Klubíčko mi propadlo klepety a skutálelo se na dno. Všechno nechytneš, zaculila se. Mám přece revma, durdil jsem se. Však já vím, umoudřila se Sněženka. Vím, Čilísku, že trpíš. Jediná ta Sněženka mi rozumí a navíc přímo zbožňuji, když mi říká Čilísku. Pokračoval jsem v procházce, ale neušel ani 100 kroků, když kousek ode mě bouchla strašlivá rána. Byl to bobr Béda. Další obyvatel naší tůně. Tohle ošklivé chlupaté zvíře s placatým ocasem a žlutými zuby nemám vůbec rád. Béda totiž neúnavně kácí nějaké stromy a dělá hluk. Bydlí ve velkém hradě na horní straně tůně a považuje se za šlechtice. Žije v přesvědčení, že kdyby lidé nevynalezli splachovací záchod, nikdy by se jako živočišný druh neprosadili a světu by vládli bobři. Je také přímo posedlý placatostí. Neustále obdivuje tvar svého ocasu a dokonce tvrdí, že i celá naše země je placatá. Už si někdy viděl, aby voda držela na nějaké kouli, ťuká si na své chlupaté bobří čelo. Béda nakoukl pod vodu a zazubil se na mě svými obřími zažloutlými hlodáky. Snad jsem tě nevylekal, Čiliraku. Vylekal, rozohnil jsem se. Když už pro zapečeného garnáta musíš pořád kácet ty stromy, Bedřichu, laskavě se vždycky napřed podívej, není-li někdo poblíž. Mohla ze mě být palačinka. Placatost by ti slušela, mrknul na mě ten protivný chlupatec. A neboj, strom mi ještě nikdy nespadl jinam, než kam jsem mířil. Béda sklouzl pod vodu, mávl svým placatým ocasem a zmizel v šeru. Zamračeně jsem pokračoval v procházce, když v tom jsem před sebou uviděl ležet něco neskutečně lákavého. Byla to Sněženka. Sněženka, to mě pobavilo. Tak prosím vás, děkuji za potlesk. Správný spisovatel ví, že každou kapitolu by měl ukončit nějakým tajemstvím, aby čtenáře něco nutilo obrátit další stránku. Takže co tam leželo lákavého na dně, to vám neprozradím. Ne. Od Sněženky šel, potkal něco jiného. Co to je, to se případně dozvíte v knížce, až si tu stránku obrátíte sami. Jo? Taková jsem potvora, neprozradím. Tak, já bych pomalinku přistoupil k diskuzi, jestli máte nějakou otázku. Ještě předtím bych se vás zeptal spíš já, jestli si pamatujete na tu charakterovou vlastnost toho Čiliraka. Co to měl? Začíná to na hypo... Téza.
Hypotéza ne. Hypotéka taky ne. To by patřilo ne do pohádek, ale do hororových povídek spíš. Byl to hypochondr. Řekněte si hypochondr. Tak. Hypochondr, kdo to vlastně je, ten hypochondr? Čeho se bojí? Nemocí, přesně tak. Hypochondr, prosím vás, je člověk, který při pepření polévky si dvakrát kýchne a už by strávil 14 dní v posteli nejradši. Jo? Nebo si myslí třeba, že když ho štípne komár, takže mu do rána ta ruka upadne. Před obrazem k tomu čilirakovi byl teda můj děda, který byl hypochondr. On totiž, moje babička byla zdravotní sestřička a nosila tomu mému dědovi nejrůznější lékařské knihy a děda si v nich s oblibou listoval. A vždycky říkal, když listoval, říkal, tady tu nemoc mám, tady tu mám, tady tu mám, tady tu jsem měl a tady tu budu mít. Až mu babička musela chytré lékařské knihy zabavit, aby děda neonemocněl všemi nemocemi, co tam byly uvedené. A děda zase na druhou stranu v životě prožil tolik těžkých a vážných nemocí, že není divu, že se z něj ten hypochondr trošku stal. Takže děda byl před obrazem k tomu čilirakovi. Jo? Zeptám se vás, nebo ještě vám řeknu jednu věc. Možná se vám bude vrtat hlavou opravdu, odkud se vzalo to jméno čilirak, že jo? Prosím vás, to jméno mě napadlo, nemá společného nic s chili papričkami. Napadlo mě, když jsem měl svého času besedu v mateřské, nebo v knihovně, teda v Čelákovicích. A v knihovně mě tam pozvali na jednu besedu mateřskou školku. A já jsem do té doby v mateřské školce nikdy nečetl, takže jsem na to koukal, tam přibatolili takový malí děti. A já jsem jim tam ukazoval stejně jak vám obrázky ryb. A oni poznali kapra, myslím si, že poznali i štiku, ale víc toho nepoznali. A najednou jsem jim ukázal takhle raka. A oni na to koukali, ty děti z mateřské školky. A já říkám, co to je za zvíře? A oni to nevěděli. Tak jsem říkal, prosím vás, má klepeta, to zvíře, začíná na písmeno R, druhé písmeno je A, třetí písmeno je K. A ty děti pořád nevěděli. A já říkám, R, A, K, čilirak. A oni řekli, čilirak. A mysleli si, že to zvíře se jmenuje čilirak. Takže tady ta inspirace proběhla v Čelákovicích a dala mě inspiraci pro název a jméno toho raka. Jo? Já jsem vám, prosím vás, pustil kousek audioknihy, ilustraci jsem zmínil a napadlo mě, jestli máte třeba nějaký dotaz, co by vás zajímal o knížkách, o spisovatelství, o rybách. Máš něco? Ale já jsem chtěla říct, že ten Bodr se úplně spil, protože naše země chtěla. Takhle s tou zemí ještě bych to dopověděl. Kdo ví, jak to je, jo? Kdo chodí na výtvarný kroužek? Spisovatel. No, spisovatel nemusí chodit na výtvarný... Vy chodíte na výtvarný kroužek někdo? Jo. Já jsem tam upřímně taky, myslím, chvilku chodil, ale naučit, jestli teda se vám líbí ty obrázky, jo, tak to jsem se naučil spíš jako sám tím tréninkem, protože malování mě baví. A když vás něco baví, tak to děláte velice často a děláte to rádi. A ač nechcete třeba, tak se v tom zdokonalujete. Takže na výtvarném kroužku vám to samozřejmě může pomoct, jo. Ale malovat se nejlépe naučíte, když malujete často třeba doma, jo. Takže já jsem chvilinku chodil, ale ty ryby třeba jsme tam vůbec nemalovali, tak ryby jsem se naučil malovat doma. Tak, další otázka nějaká. Jinak bych vám teda ještě řekl, co mám rád na tom psaní. Na psaní mám rád, že je to činnost, která je taková zábavná pro mě určitě. Za další se tam uplatní ta fantazie, to jsem tady říkal, že jo. Při psaní, prosím vás, potom ještě vznikají originální věci. Víte, co je to originál? Originál je něco, co existuje jenom jednou na světě. Jestli chcete vidět největší originál na světě,
tak dneska večer, až přijdete domů, tak se podívejte v koupelně do zrcadla a tam uvidíte největší originál. Jo? Sami sebe. No a ty knížky, neříkám, že nikdo nenapsal nic o rybách nebo o rakovi, ale rozhodně nikdo nenapsal nic o čili rakovi a přesně doslova stejně jako já. Takže to mám další věc, která mě na tom baví, že vznikají originály. A ještě je tam svoboda. Nikdo vám do toho nekecá. Jo? Je tam opravdu na vás, jakou postavu vymyslíte, jaké jí dáte charakterové vlastnosti a jaký příběh, jo, k tomu taky vytvoříte. Takže to mám napsaný velice rád. Já vám teda ještě řeknu jednu věc. Jak mám ty ryby, tu sérii těch knížek o rybách, tak bych do budoucna rád napsal o většině našich sladkovodních druhů ryb. To znamená, je u nás, typněte si, kolik je u nás druhů ryb asi. 100 000, ne. Jako myslím druhů, ne jako ryb, jako počtem. O trošku víc. 11. No takhle, o hodně víc. Já si myslím, že kolem 50 až 60 druhů ryb je u nás. 78. A jedna knížka, prosím vás, mě trvá napsat asi rok. To znamená, že kdybych chtěl napsat o všech našich sladkovodních druzích ryb, tak mi to trvá, tak do konce života mám určitě co dělat. Takže asi to o všech rybách asi nestihnu, ale rozhodně bych rád napsal o většině. A už mám knížku o kaprovi, línovi, stroužkovi, štice, rakovi taky. A příští knížka, která vyjde za rok, tak ta bude o rybě, která se jmenuje úhoř. Bude se jmenovat Úhoř řehoř. Zjistil jsem, že je to celkem jazykolám, takže si zkuste říct Úhoř řehoř přemýšlel, že se přeřekl. Úhoř řehoř přemýšlel, že se přeřekl. Tak, až to řeknete 3krát za sebou a rychleji, tak to bude pravý jazykolam. Takže další knížka bude o úhoři řehořovi. Tak, máte nějakou otázku, která by vás zajímala, která by vám nedala spát? Tak v tom případě bych vám poděkoval za pozornost. Já jsem rád, že jsem dneska s vám přijel. Byla to dlouhá cesta. Trošku jsem čekal, že bude nadsněženo, ale zatím sníh ještě tady byl. Tady už sníh nebo nebyl? Byl. Jo, ale asi roztál teda, předpokládám. Takže vám přeju, prosím vás, ať máte krásnou zimu, která se blíží, ať vás to ve škole baví. A mám tady pro vás pár dárečků nakonec. První dáreček. Tady jsou placky. Ještě ne... No. Placky, každý dostanete jednu. Můžete si ji připíchnout na oblečení, protože vzadu má špendlík, tak bacha, ať se nepropíchnete hlavně. Pak tady mám pro vás teda letáčky. Letáčky si můžete vzít každý jeden. Kdyby někoho knížky zaujaly, tak na letáčcích je můj e-shop a internetové stránky, tak si můžete objednat s rodiči. Ještě ne. Pak mám pro vás poslední věc. Tyhle ty krásné záložky s kapříkem. Nikde jinde je neseženete. Dělal jsem je sám. A tyhle ty ale nedostanete všichni. Jenom kdyby si někdo koupil knížku po besedě. Jo, já jsem dal tady vědět, že tady budu mít. Takže kdyby někdo chtěl svojí s podpisem a věnováním, tak stojí 200 a napíšu vám tam podpis, věnování a dám vám k tomu záložku. Takže to je poslední věc, kterou jsem vám chtěl říct. Jinak moc děkuji za pozvání k vám do dnešného. Mějte se krásně. A nashledanou.